Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Call of Duty. Doufám, že si videjku užijete, že počulujete a enjoy. Jdeme se podívat na tuto starou klasiku. Captain, we salvaged the area. Apart from some medical supplies, all we found were a couple of rifles and several Panzerfausts, which are woefully inaccurate. Thank God. Panzerfausty. We can use it to hold the bridge until our relief shows up. Aj. Proč mi něco říká, že první, co padne, tak ten flak? A nebo já? Oh shit. Já jsem ten medkit. Davaj. Vizím. Oškubané nohy, ruce, všechno, ale žiju. Ha. Nechtěl sebrat ty granáty, ale... Bylo řečeno, že prý ne, no. Kolik metky tu tady se mi bude líbit. Kde jsou enemáci? Výstrž pazouru nebo něco? To je... Kar MP40. MP44. 40 i 44, jo, se tam oboje. Zhebni. Tak up. Jo, už zas. Made jeden. Ten děravý mozdy mém půře prutřelný než... Kdybych stál u té zdi. Pěkně. COD se dá dohrát za 2 hodiny 25 minut, pokud chci mít ultimátní stream. A tak já si to chci užít. Ne to speednout.
Aha, blížící se tank. Ojoj. Další tank. Jo, ne, na druhým břehu. Další tank. Tak jo. To se tvoj člověk otočí. Vždycky se tank, ale s kama jede. Je problém, že já ho nevidím. Tam objel. To ještě, že mě ustřelí, ty vole, když si půjdu pro medkit. Žebrák jeden. Blížící se tank. Kama jede?
A, posílí za 6 vteřin, cajk. Tady sekne posraný futra. Je Panzerfaust. Kam to ještě sypou? Až. Dámy a pánové, mi se skončila, tady to aktuálně zapíchneme, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte odebírat, hodnotit, komentovat a na viděnou u dalšího videa.